Přejeme hezký den, gratulujeme. Kde bude vyset budka? Na stromě. Na jasně, ale kde? Na zahradě nebo někde na veřejném prostranství? Ne, na zahradě, na zahradě. Co pro vás znamená Hornbach? Vidím, že s celou rodinou sem jdete nakupovat. No, to je náhoda tak jako, víceméně. Tak vám přejeme, aby z té náhody se stala zvyklost a přejeme také hezké Vánoce. Vám taky, tak jo, děkuju moc. No. Já vám gratuluji, to je docela pěkný výsledek v sekání na přesnost. Je vidět, že s tou sekerou umíte, že? Asi jo, asi jo. Co jdete nakupovat do Hornbachu? No tak jdu si nařezat nějaký desky ještě, nechat nařezat teda a uvidím, no. Budu stavě doma. Tak kdybyste třeba si chtěl koupit nové elektrické nářadí a rozhodl se pro značku McAllister a přinesl nějaké staré, tak dostanete slevu 600 korun. Už je toho doma mám. Tak výborně, přejeme hezké nákupy a hezký den. Naschledanou. Tačí budka pro Hradec má dalšího majitele. Dobrý den. Dobrý den. Vidím, že sem chodíte nakupovat patrně pravidelně do Hornbachu? Pravidelně, často. Já jsem si říkal, že víte, kde co je tady, že to bylo vidět. Kam ji pověsíte? No, na chalupu. Na chalupu u Bidžova. Výborně, na chalupu u Bidžova. Já myslím, že to je takový typ pro síkorku nebo komínička. Gratuluju, přeju hezký den s Hornbachem. Děkuju moc. Hezký den, tak co jdete nakupovat, nebo co jste nakoupili? Zatím jdeme nakupovat, teprve, nikde jsme ještě nebyli, a jdeme nakupovat desky do skříní. Renovovali jsme celý byt, tak potřebujeme nařezat desky. Takže předpokládám, že jste z Hradce, když se jezdíte pravidelně. Jsme ze Dobra Králový, jo. No, to je kousek odsaď, no, nedaleko tak. No. Tipněte si, jak dlouho působí Hornbach na českém trhu už? Dám vám vybrat. 5, 10 nebo 15 let? 15 let. Tak je vidět, že to víte. Takže jsme viděli to, tak jsme se vždycky tady stavili. Tak přejeme hezký den a hezký advent. Děkujeme, vám taky. Naschledanou. Právě teď Jirka Vodlíček ukazuje, jak se soutěží v sekání na přesnost a je tady jeden z dalších zákazníků Hornbachu. Uvidíme, jak bude úspěšný. Hlavně ne silou, jo? Volně, volně, je to na přesnost. Super. Pěkně, tak to je nulová tolerance, tady bude nějakých 5 mm a tady bude nějakých 30. Výborně, vidět, že s tím umíte. Ano, už jsem to dělal. Je to vidět, že už jste to dělal. Co jste přišel nakupovat do Hornbachu? Stromeček. Malý test, jak dlouho si myslíte, že Hornbach působí v České republice? 10, 5 nebo 15 let? 15 let. Je vidět, že víte. My pro vás máme i jako zvláštní odměnu tuhle krásnou budku, kterou pro vás vytvořil Jirka Vodlíček. Je to budka na síkorky nebo na komíničky. Vydrží vám opravdu dlouho. A také pozornost Hornbachu za vaši účast v soutěži. Takže přejeme hezké nákupy a hezký advent. Děkuji a vám taky.
přeju dobrý den. Co nakupujete tady? My jsme se sem přišli hlavně jenom kouknout. A co říkáte sortimentu Hornbachu? Typněte si, kolik má výrobků třeba? Tak to si nedokážu typnout. Já vám to řeknu, protože to vím, 120 tisíc, ale já si myslím, že v těch souvislostech širších to bude ještě víc. Jako. Tak vám přejem krásné nákupy. Děkujeme. Co, nakoupili jste jedličky dánské, vidím? Jo, nakoupili, ano. Máme je rádi, protože jsou takový košatý. A hlavně vám dlouho neopadá jehličí. Chodíte pravidelně nakupovat do Hornbachu? Ano. Co vás tak zajímá jako kutila? Na co se specializujete? No tak, jelikož mám byt, tak zase toho tolik nepotřebuju, takže vždycky co dům potřebuje, tak někdy to je něco opravit doma, někdy to je zase něco si vykuť, nějakou poličku a podobně, takže... Je to radost, i malé projekty mohou být velkými. Tak přejeme krásné Vánoce a hezký advent. Děkuji. Robine, dobrý den. Když si tady koupím dánskou jedli, tak jaký servis mi k tomu nabídnete? De facto úplně veškerý. Nejenže vám můžeme prodat vánoční stojánek, ale ten stromeček vám připravíme kompletně do něj, protože vám ho ofrezujeme, zabalíme. Což je úžasný, protože vidím, že ty jedle dole jsou opravdu pěkně tlustý a tím, že to vysoustružíte, tak to krásně jde potom upevně do stojánu. Přesně tak. Ty stojánky samozřejmě nejsou na tak silný průměr, proto to frezujeme na ten standardní rozměr těch 6 cm. Zabalíte a Ježíšek může přiletět. Přesně tak.